Přesně před rokem jsme natáčeli na tomhle místě, v tomhle klobouku, u těchto krásných kvetoucích stromů, když jsme natáčeli video o jedných z nejhezčích v létě kvetoucích stromech u nás, o katalpách. A dneska se podíváme na jejího blízkého příbuzného a popojdeme jenom o pár kroků dál do zahrady. Já jsem Milan Havlis, dneska na letní rozpálené střeše a tentokrát mám pro vás lahůdku. Jmenuje se chytalpa a je to takzvaný mezidruhový kříženec. Co to znamená? Je to asi jako když vezmete myš a tryskáč a vyjde vám z toho tryskomyš. Já vím, to je možná jenom v pohádce. Ale v botanice, když použijete dvě příbuzné čeledi a rostliny z nich skřížíte, tak vám z toho občas vyjde něco zajímavého a v případě chytalpy i obzvlášť krásného. Když se kouknete na její orchideovité květy, to je unikát. A jestli vás zajímá, jak k tomuhle krásnému kříženci došlo, podívejte se na naše zprávy. Československá socialistická televize vysílá zaručeně pravdivé televizní noviny. Obdrželi jsme zprávu z našeho spřáteleného Sovětského svazu, konkrétně Uzbekistánu, kde tamní soudruh Nikolaj Fjodorovič Rusanov skřížil laboratorně dva naprosto odlišné stromy, takzvanou pouštní vrbu a několik botanických druhů katalpy. Jestli se mu pokus vydaří, bude to znamenat zaručený průlom pro socialistickou botaniku. Vítejte u zpráv nadcházejícího pražského jara. Uzbekistán a jeho botanická zahrada při tamní Akademii věd hlásí obrovský úspěch, neboť jejich mezidruhový pokus křížení se opravdu povedl a na světě jsou dva druhy rostlin. Jedna kvete bílými květy s vínovými žilkami a druhá světle růžovými. Počkáme si, jak to dopadne dál. Vítejte u botanického okénka zpráv CNN. Je tu zpráva ohledně takzvaného mezidruhového křížence chytalpy. Popravdě vůbec nevíme, jak se to tehdejšímu socialistickému botanikovi povedlo dostat několik rostlin z Uzbekistánu do Ameriky, kde je tehdejší botanik New Yorkské botanické zahrady jménem Robert Hebb pěstoval a rozeslal do dalších botanických zahrad po celé Severní Americe a dokázal, že jsou výborně mrazuzdolné. Možná to na první pohled mohlo vypadat, že si z toho celého děláme legraci, ale naopak, my jsme tomu uzbeckému botanikovi vděční, protože se mu opravdu povedl husarský kousek. Rostlina byla až v roce 1991 nazvána svým botanickým jménem chytalpa, což je přesmička. Je to chy ze slova chylopsis a talpa ze slova katalpa. Takhle vypadají její květy a pro srovnání s katalpou ty vypadají takhle. Ty květové trsy, takzvané vzpřímené laty, jsou o něco menší, ale květy jsou krásně růžové a je vidět i rozdíl v listech. Chytalpa má list kopinatý, svěže zelený a katalpy jsou v několika barvách. U té chytalpy je důležitá ještě jedna věc. Krásně voní. Chytalpa je dřevina. Je to buď vysoký keř, nebo nízký až středně vysoký strom, který se chová hodně podobně jako katalpa. To znamená, že na jaře mu to hrozně dlouho trvá, než udělá výhony, nové listy. No ale potom, jakmile naroste, tak už bují. Kvete přibližně od konce června, takže začíná stejně jako katalpa, ale květení podle odrůdy trvá až do září, někdy i do října, pokud je hodně pěkné a horké léto. Další podobností chytalpy s katalpou je náchylnost jejich listů na letní padlí, to je ten známý šedobílý povlak, který dokážete setřít prsty. Děje se to tehdy, pokud je rostlina slabá, buď v přílišném suchu, nebo naopak mokru, anebo v přílišném zápoji s ostatními keři a chytalpou neprosviští vítr.
Chytalpa je teplomilný strom. Má ráda, když co největší část dne jí prohřívá sluníčko. Naopak je velice mrazuzdorná, nevyžaduje vůbec chráněnou polohu. Jediné, čím ji uděláte dobře, je zamulčování kořenů na první 3 roky po výsadbě. Chytalpa si pěstuje velice snadno. Snáší téměř jakoukoliv půdu, ať už je alkalická, neutrální nebo kyselá. Co je důležité, nesmí stát ve vodě, takže musí být výborně propustná. Pokud byste chtěli stříhat, můžete, ale když budete stříhat více než 1/3, bude regenerovat a velice zahušťovat, ale nepokvete.